Dobrý den, vítejte u videonávodu na téma jednoduché podmíněné formátování. Pro zvýraznění hodnot v buňkách, které jsou pro vás nějak důležité, můžete použít automatizovaný nástroj podmíněné formátování. Dokáže zabarvit nebo jinak naformátovat buňku nebo třeba celé řádky v tabulce dle zvoleného kritéria. Ukažme si některé jednoduché a užitečné podmínky. V tabulce služebních jízd bychom potřebovali zvýraznit všechny zaměstnance cestující do USA. Vybereme tedy sloupec cílová země a na kartě domů nabídce podmíněné formátování zvolíme zvýraznit pravidla buněk a zde je rovno. Napíšeme USA. Formát lze vybrat v pravém políčku z předdefinované nabídky a nebo si vytvořit formát dle vlastních představ. Druhá podmínka může sloužit pro vybarvení hodnot částek nad 50 000 Kč. Opět označíme sloupec částka a v podmíněném formátování zvýraznit pravidla buněk zvolíme větší než. Napíšeme 50 000. Obdobně lze zvolit pravidla pro zvýraznění opakujících se hodnot, datumů, čísel nad průměrnou či podprůměrnou hodnotou a tak dále. Pro zabarvení celých řádků se používá nové pravidlo pomocí vzorce, ale o tom zase někdy příště nebo na školení Excelu. Děkuji za pozornost a pokud vám návod pomohl, dejte like na Facebooku. Těším se příště.